Krásný, dobrý letní podvečer, vážení posluchači. Máme tak nádherný podvečer, že je škoda sedět u počítačů a poslouchat tenhle ten pořad. Tady to počasí, které nám dneska panovalo, aspoň tady, tak spíš lákalo k nějakému posezení na terase a ugrilování něčeho dobrého, po případě zalézt do někam do vody, do bazénu. No, nicméně povinnost je povinnost, a tak namísto toho, abychom relaxovali opravdu v nádherném podvečeru venku, tak sedím tady ve uzavřeném studiu. Tak v první řadě bych chtěl jenom říct jednu věc. Zamýšlel jsem se nad tím Rakušanovým gestapem. Víte, Třetí říše měla několik tajných policejních složek, tajných služeb. V první řadě to byl Abwehr, to byla špionážní služba zabývající se mezinárodní politikou. Admirál Canaris, ten měl prsty všude možně, ale také u sebe měl v podstatě z tehdy sovětské rozvědčíky. Pak tam byl Sicherheitsdienst, kterému velel Heydrich, to byla policie, která byla v podstatě taková pořádková, a Gestapo, Geheimestaat Polizei. To byla tajná státní policie, která byla namířená přesně proti lidem, kteří byli nacistickému německému režimu nebezpeční. A stejně takové Gestapo vytvořil, mělo by začínat v září, jestli jsem se to dobře přečetl, náš mafiánský ministr vnitra Rakušan. Já jsem si poslechl povídání bývalého ministra za STAN, pana Bessera, který je tak znechucen tím, co se děje, že řekl, že od roku 2009, od vzniku STAN, tedy Starostové a nezávislí, to v podstatě dirigoval, financoval a řídil člověk mající papíry na hlavu, to znamená, že je zbaven své právnosti, což mu ovšem vůbec nevadilo, aby vydělával různými podvody miliony a desítky milionů a v podstatě řídil ty Starosty a nezávislé. Ono to bylo velmi, velmi sofistikovaně vymyšlené. Známe to všichni, kdo jsme byli v komunální politice, kdo jsme byli v radě města, nebo protože rada města ta rozhoduje a pak to teprve schvaluje zastupitelstvo, tak víme všichni, že z takových 80-90% to, co chce starosta jako nejvyšší autorita města, a pokud tu autoritu skutečně má, tak 80-90% jeho návrhu projde těma radama. A jestliže pan Redl šikovně zainteresoval starosty, aby se združili, a nezávislé, kteří už nebyli nezávislí, tak to bylo přesně to, co potřebovali, aby se dostali k obecním penězům. A když si vezmeme, kolik tady je obcí, přes 6,5 tisíce obcí, a rozpočty těchto obcí zdaleka přesahují veškeré rozpočty všech ministerstev, protože ty rozpočty jsou opravdu veliké a tam se na těch obcích ztratí a donenávratna miliardy a miliardy za ty léta, co se to děje. Dneska jsem si zrovna přečetl, že bylo souzeno 30 úředníků a zastupitelů v Praze, protože prodali pod velmi, velmi podcenou nemovitosti v Praze a teď je za to budou stíhat. Samozřejmě ti se brání, že nic takového není, ale ono to tak většinou bývá. Všichni dobře vědí, kolik v té obci jsou ceny obvyklé. Aspoň by to vědět měli, pokud jsou zastupitelé, pokud jsou radní a přinejmenším starostové a místostarostové. A jestliže tam prodávají ty byty pod cenu obvyklou v daném místě a v dané době, tak tam něco muselo být. A to něco, to jsou úplatky. Funguje to tady 30 let. První rok možná ne,
ale 30 let to tady funguje. No a tyhle ty starosty pan Redl šikovně dal dohromady a v podstatě je řídil. Ať už tam byl předsedou té strany kdokoliv, tak on o tom Redlovi musel vědět. Stejně jako Rakušan. A Rakušan proč nechce a on odmítá rezignovat? No protože jako ministr vnitra řídí policii. Řídí všechny její složky. Má právo jmenovat a odvolávat vedoucí činitele policie. A pokud se tam nenajde někdo statečný, kdo tu akci dozimetr dovyšetří, dá k soudu, a pokud ten soudce bude skutečně statečný, protože jinak se to nedá říct, tak by měli být ti lidé odsouzeni k vysokým trestům, a to včetně všech, kteří o tom věděli. Protože náš trestní řád, pokud se nepletu, tak má paragrafy napomáhání zločinu. Což se dá vyložit i tak, že pokud někdo o zločinu ví a neohlásí to, tak je spoluviník. A já pochybuji, že pan Rakušan by o tom všem nevěděl. On to byl člověk, jak jsem se dozvěděl, nebo je člověk, který by rád rozhodoval o všem. O všem musel vědět. Takže teďka dělá mrtvýho brouka, jenom aby nemusel odstoupit. A podle mého názoru to je největší průšvih za posledních 20 let. Celá partaj je, a ono to není jenom ten stan, oni jsou do toho zapletený, jak to víme, Pospíšil, Stop 09, jsou do toho zapletení nějací činovníci z ODS. Vidíme to na té akci Stoka v Brně, že do toho byl zapletený i ANO. Takže na městech se vážení nejvíc krade a není to vidět, protože tam nejsou investigativní novináři, tam se nic neděje a když se to někteří z tí občané, obyvatelé těch, kterých měst a obcí dozvědí, tak s tím nikde neuspějí, protože to nikdo nezveřejní a oni sami tu možnost nemají. Proto jsem od samého začátku považoval stan za podvod na voličích a jako účelový výtah k prachům především. No a takže pan Rakušan teď, stejně jako kdysi Reinhard Heydrich, zastupující říšský protektor Prahy, tak on, tehdy Reinhard Heydrich, tady udělal speciální jednotku toho SD, kterému velel, a byly tady speciální jednotky gestapa vytvořeny. No a přesně v jeho krocích jde pan Rakušan. Samozřejmě se ho chytili slepice, jako je Richterová a Pekarová, protože ty už tam taky prohlásili něco že budou stíháni ruští Švábové. Nikdy nikdo ovšem nevysvětlil definici, co to znamená ruský Šváb. Jestli to znamená člověk, který řekl bych, neskutečně obdivuje všechno ruské, nebo jestli je to člověk, který je označován jenom proto, že hovoří pravdu o tom konfliktu na Ukrajině, protože tady ta pravda, se tu pravdu člověk, normální člověk nedozví, anebo ten ruský Šváb je člověk, který je kritický vůči této vlastizrádné vládě. To je největší svinstvo, které tato pětikolka vymyslela. Oni tady někoho pomlouvají, ale nedefinují, o co se jedná, čeho by se měli lidé vystříhat. Takhle může být za proruského Švába a může být tím novodobým stanařským gestapem stíhán kterýkoliv člověk naší republiky. Jak to zpíval Karel Haschler ve své písničce Svoboda je svoboda, můžou zavřít jednoho, můžou zavřít 100, můžou zavřít 1000. Ale kdyby jsme povstali všichni 10 milionů, tolik vězení nemají, ani tolik policajtů nemají, ani tolik gestapáků z toho nového
z toho nového útvaru nebudou mít. Takže v první řadě oni zásadně neříkají definice. Vzpomínáte na pana bývalého ministra, to byl jaký pěkný výkuk Hamáček, ten zase přišel s předsudečnou nenávistí. Bez definice. To jsou gumové zákony, které se schválně můžou ohnout tak, aby toho, koho chtějí zničit, tak aby ho zničili. A my si to necháváme líbit. Tak, jako jsme si to nechali líbit za protektorátu. Ovšem tehdy vznikaly, a bylo jich tady poměrně dost, partizánské oddíly, které s nacisty, německými nacisty bojovaly. A ten národ se jako národ nechtěl vzdát. V současné době to vypadá podle těch, co tam píšou ty lidi do těch všelijakých diskuzí. Takže buď tam je celá armáda placená policajtama, těma, anebo někým jiným, nějakýma neziskovkama, to nevím, ale tam, když vidím to množství těch hlupáků, kteří tam diskutují o věcech, o kterých nemají ani šajna, tak je mi z toho opravdu smutno. Takže jsem zvědav, jak začne tato tajná policie, které budou chodit v civilu, budou chodit nenápadně, aby splynuli s davem. Zkrátka gestapo, to bylo pitomí, to nosilo kožený kabáty a tyrolácký klobouky. Takže byli nenápadní asi jako 3metrovej krokodil na Václaváku, růžovej k tomu ještě. Ale tihleti, jak jsi říkal, splynou s davem. Takže jsem zvědav, koho budou stíhat. Opravdu jsem zvědav, koho budou stíhat. Tak to se mi za poslední týden, když se to veme kolem dokola, tak to je to, co mě nejvíc rozčiluje. A už jenom proto, že to je výsměch, zřízení toho policejního odboru je výsměch všemu, co trochu jenom zavání zbytky demokracie, kterou tady máme. Tak další věc, kterou bych chtěl říct, bylo mi smutno, vážení přátelé. Já když jsem viděl, a teď se vracím k těm loňským říjnovým volbám, když jsem viděl, jakým způsobem se s námi, se všemi, kteří to myslíme s touhle republikou dobře, jak se s námi vypořádala ta pětikolka, jak si z nás udělala dobrý den, jak jsme jí na to, většina z nás, já teda ne, ale a voliči SPD ne, ale většina těch, co volili ty malé strany a propadly ty hlasy, tak jim naletěla. Oni by se tam nikdy bývali nedostali, kdyby se nespojili. Taková Pekary by tam nikdy nemohla říkat ty svý nesmysle. O Richtrové ani nemluvím. A on tak, oni ty Piráti vůbec, to je opravdu, to je vzorek moudrosti, když jsem slyšel pana Michálka tehdy, jak vyprávěl s vážnou tváří, že by Masaryk určitě souhlasil s kontrolou internetu. Jo. Takže ten člověk to myslel vážně, pak tedy, a když mu někdo řekl, jakou řekl kravinu, tak řekl, že to myslel jako v nadsáse, ale jde pak, já to viděl, myslel to vážně a ta redaktorka, já nevím, která to tam byla, jestli Vítovská nebo jiná, nevím, tak ta to sežrala s navijákem, protože to taky nevěděla. Oni vůbec to vzdělání tady hapruje v těch školách, oni jsou ověnčený titulama, ale praktické vědomosti nemají žádné. Tak to bylo to, co jsem chtěl říct, proč mi bylo líto. Oni vyhráli, protože propadlo milion hlasů. Mělo to dva důvody. Za prvé to byla velmi dobrá taktika pětikolky a velmi dobře to vymyslel Kalousek a s Rychetským, který to tam upekli a Rychetský to potom realizoval. A na to neuměla ta Vlastenecká fronta reagovat. Říkal jsem si, dobrá. Neuměla na to reagovat, zatím jsme se s něčím podobným tady nesetkali, tak snad teď už při těch komunálních volbách se ta opozice, která se nazývá Vlastenecká, tak se přestane napadat jeden druhého a když už spolu nebudou
jako velký bratři, jak a kamarádi, tak se aspoň nebudou vzájemně napadat. Potom přišel pan doktor Jindřich Reichl s chartou 22 a já jsem byl z toho nadšen, protože to, ta charta to je přece jenom fenomén, i když teda má dneska už pejorativní nádech, ale přece jenom to zná každý a myslel jsem si, že se do toho aspoň začtou. Pak založil stranu pro a já jsem si říkal, snad teď by mohla vzniknout další strana vedle SPD, která by byla čistě vlastenecká, národovecká, která by byla vstřícná. Byl jsem, opravdu jsem byl z toho nadšen a byl jsem rád, že takového něco vzniká. Vím o tom, že je spousta voličů, kteří, a říkali to i mně, píšou to taky a říkají mi to, když se s nimi setkám někde, tak že oni nevolí SPD, protože tam je poloviční Japonec a oni, že jsou vlastenci a že tam chtějí mít Čecha. Tak jsem si říkal, dobře, na tyto lidi to pro pana doktora Reichla se zaměří a na tento elektorát voličů, kteří volili třeba Trikoloru nebo ANO nebo ČSSD i komunisty. Takže na tohle ten voličský elektorát, že se zaměří, no a potom by mohli udělat něco podobného, absorbovat do sebe takové ty pidi strany, které sami nemají vůbec žádnou šanci a mohli by udělat na těch komunálních volbách jako trénink, jako zkoušku generální, by mohli udělat to, co udělala ta pětikolka, ten debil blok. No a najednou jsem byl upozorněn a pustili mi to na pořad pana doktora Reichla u Xavera a já jsem nestačil zírat. Za prvé on prohlásil, že se s nikým spojovat nebude a za druhé o SPD prohlásil, že jsou extrémisté. Já jsem čekal od právníka zvyklého hovořit s fakty, že bude tam uvede příklady extrémismu SPD. No neuved ani jediný. Takže se to zařadilo pouze jenom do nálepky a do klišé, které používá ta pětikolka a tenhle ten debil blok. A k ním se bohužel zařadil pan Reichl. Protože jestliže já bych o někom řekl, že je extremista, tak řeknu ano, je extremista, nebo ta strana je extremistická, protože za A, za B, za C, za prvé, za druhé, za třetí, toto a toto říkali, toto a toto dělali. Nic takového nezaznělo. Jenom kliše. A mně z toho bylo smutno. A ještě víc mi bylo smutno, když říkal, že se s nikým nehodlá spojovat. A začínám, já už jsem ztratil hodně víry. Já jsem měl velkou víru v český národ, v jeho rozum, v jeho moudrost a i v takovým švejkovským přístupu, kdy ze srandy vždycky švejk si dělal srandu, ale vždycky uhodil hřebíček na hlavičku. A když jsme dvakrát jako národ v přímé volbě zvolili Miloše Zemana, oproti těm strašlivým jeho konkurentům, ať už je to Schwarzenberg, který nezná ani hymnu, ani melodii, ani text, a tady ani nežil celá léta, anebo ten Drahoš, který mu museli dát dobrý naslouchátko, aby mu napovídali v odpovědi do diskuze, no tak jsem si říkal, tak přece jenom ten český národ sobě zdědil a ještě mu vydrželo trošičku toho sebevědomí a takového toho té husické hrdosti na to, že jsme Češi, ale pomalu začínám tento pocit ztrácet. Jeden za druhým dostávám já osobně ťavky. Dostávám ťavky od lidí, kterým bych to neřekl. Abych se vám přiznal, to byla pro mě nejhorší zpráva za celý týden, když jsem jsem si říkal, zaplať pán Bůh, tady vznikne další solidní vlastenecká strana, která bude koalovat, nemusí se spojovat, ale bude koalovat potom v tom parlamentu třeba s SPD. No a pic kozu do vazu. Pan doktor Reichl prohlásí o SPD, že je extremistická strana, aniž by uvedl jeden důvod. A víte, co jsem si uvědomil?
vůbec tato strana nová necílí na voličský elektorát těch voličů bývalých ČSSD, komunistů a těch malých stran, které se tam nedostaly. Ne. Dělá přesně tu samou chybu, jako dělala Trikolora, jako dělal Šlachta a jako dělali ty malé strany, že se usilovali o přetáhnutí voličů SPD. To je zásadní chyba. A dokonce u Šlachty jsem se potom dozvěděl, že byl nasazený právě kvůli tomu. Málem se tam dostal. On tam byl nasazený, zase to říká pan Koller Martin, že tam byl nasazený Babišem, to nemám na to žádný důkazy, nicméně jsem mu nikdy nevěřil, ale tady máme další takzvanou vlasteneckou stranu, která bude rozdělovat. Namísto, aby spojovala, tak bude rozdělovat. Bylo mi z toho smutno. A bylo mi z toho smutno dvojnásob. Za prvé, protože jsem věřil, že by to mohla být opravdu vlastenecká strana, rozumná, že by to mohla být strana, řekl bych, pragmaticky uvažujících lidí a ne těch, kteří jenom bleptají zavedená klišé tady od nepřátel demokracie, teda pětikolky, a převzali to za sebe a za svý a říkají to. Takže z toho mi bylo smutno a vidím, že ani v těch komunálních volbách se to nezlepší a dělá chyby i SPD. Například já jsem se bavil o tom, že v Brně se SPD spojilo s několika malými stranami, marně si tak vzpomínám z SPO, to jsou to byli ty Zemanovci. Nicméně tam bylo několik skvělých osobností, vlastenecky zaměřených, ale byli z KSČM a SPD z KSČM hovořit nechtělo. Vůbec se nechtělo sejít. Dělají chybu. Hroznou chybu. 32 let po změně režimu, potom, co komunisti ztratili veškerý kredit a ti, kteří tam zůstali, tak ti si zaslouží úctu. Ty slušní, kteří tady jenom nekořistili, jako byli ti, co tam byli okolo toho Filipa. Proč se nespojují? Já se domnívám, že to jsou ty též chyby, jako byly chyby před říjnovými volbami do sněmovny v loni. Je mi to moc líto. Moc líto a byla to pro mě velmi, velmi špatná zkušenost. Tak taky jsem dostal tady mail, já jsem tady už hovořil s Pepíkem Skálou, mimochodem Josef Skála úspěšně pokračuje, mám informace o tom, že mu lidi podepisují tu kandidaturu jeho. A vemte si jenom ten rozdíl, Josef Skála, člen KSČM a předseda pro strany pro, pan doktor Jindřich Reichl. Ten řekl u Xavera, že se nebude s nikým spojovat. Pepík Skála tady prohlašoval opakovaně, že se před prvním kolem voleb, až budou všichni kandidáti prezidentští zaregistrováni, dneska jich máme asi 87 nebo 95, já nevím, si vymýšlím ty čísla, kdo má díru do krku, tak hodlá kandidovat na prezidenta. A on říká, že se s nimi, s těmi vlasteneckými chce spojit, sejít, vyříkat si všechno a s nimi společně se dohodnout na jednom vlasteneckém kandidátovi, který by šel do toho klání s velkou nadějí dostat se do druhého kola a zvítězit. A Josef Skála tady opakovaně prohlásil, že by byl první, kdyby tam byl někdo, koho by všichni uznávali jako opravdu jako jejich nejlepšího z těch vlasteneckých kandidátů, který by se vzdal té kandidatury a doporučil by svým voličům, aby ho volili. Takhle já si představuju obranu proti tomu, co udělala pětikolka s Rycheckým, Kalouskem a co udělali s našimi voliči. A na to strana, který jsem věřil, že by mohla být štikou v rybníce, tak řekne takovouhle věc. A navíc
mě hrozně mrzelo to, že použil to omletý klišé bez jakýhokoliv důkazu, vysvětlení. Tím se pro mě dostal na stejnou úroveň jako Pekarová, Adamová, nebo Richterová, nebo tyhleti tlučhubové. A vadí mi na SPD, že se nedokázali smluvit. Abych se vám přiznal, já jsem bojoval proti komunismu, proti minulému režimu. Kdo z těch lidí, kteří se teďka jsou v politice, kdo to může říct? Vyhazovaný z práce, perzekvovaný. A přesto nemám vůči nim nenávist. A říkám, ti lidé, jako je Pepi Skála, tak ti jsou mi mnohem, ale mnohem bližší a čestnější z mého hlediska než ti, kteří v 89. roce honem zahodili k legitimaci KSČM, protože to byl výtah k moci a nacpali se do ODS a do jiných stran, aby se dostali zase k moci. Těch jsem si nevážil, těmi jsem pohrdal a pohrdám do dneska. Ale lidi, kteří vytrvali, tak ty v mých očích zasluhovali úctu a Pepík Skála jí má. A to je ten rozdíl. Na jedné straně tady nová mladá krev, nadějná, já jsem tomu moc věřil. A on řekne, nebudu se spojovat. A na druhé straně zkušený starý politik, otřískaný politickým bojem letitým, řekne to, že by se byl ochoten sejít se všemi vlasteneckými kandidáty a mezi sebou vybrat jednoho, který by měl největší šanci dostat se do druhého kola, a ti ostatní, že by se měli zříct kandidatury. On, že by to tak udělal. To je slovo chlapa. Takže takhle asi. A další k tomu. Dostal jsem tady dotaz, proč jsem řekl v debatě zprávy se Skálou, že je pro mě paní Alena Vitásková nevolitelná. Tak já vám to řeknu asi takhle. Já to tady říkám opakovaně a znova opakuju. Vám všem našim posluchačům, kteří mě posloucháte a kteří si to dokážete srovnat v hlavě, do jakýchkoliv voleb, z kterých plynou zisky, prachy, tak se hlásí moc a moc lidí. Někteří se tváří, jako že jsou andělé a já nevím, co ještě. Prosím vás, vždycky se dívejte, co je za ním, za tím člověkem, co za ním je za práci, co dělal. Paní Vitásková je úřednice, energetická odbornice. Já čtu její příspěvky na Facebooku různě, kde to najdu. Neskutečně neustále mluví o energetice a apeluje na to nebezpečí, co nám hrozí. Má pravdu. Ale ani jednou jsem nečetl o tom, jak by řešila důchodovou reformu. Ani jednou jsem od ní neslyšel zamyšlení, jak by řešila otázku ministerstva obrany, národní obranu. Protože se objevují, že bychom měli zavést znova prezenční službu a tak dále a tak dále. Nikdy jsem neslyšel vyjádřit se o mezinárodní situaci, co říká na to, že se převexlovává obchod ruskými zdroji z Evropy na východ, na Indii, na Čínu. Nic. To je odpověď na našeho posluchače Kozoroch, který se mi na to ptal. Paní Vitásková nikdy nebyla veřejností volena. Nikdy nepracovala jako politik. Neznám jedinou její myšlenku na otázky, které jsem tady položil. Všechno to musí prezident a kandidát prezidenta ovládat. Co je za paní Vitáskovou? Kdyby nebylo toho soudního sporu kvůli energetickému regulačnímu úřadu a milosti prezidenta, nebo vyznamenání prezidenta, protože to je jeho známá, tak by o paní Vitáskové nikdo nevěděl. Víte vy, komu se vám líbí, co dělala paní Vitásková předtím, než byla ředitelkou ERÚ? Byla někdy zvolená? Uvědomte si jednu věc, prosím vás. Byla by to nová Čaputová, stejně jako ta Nerudová. To jsou
ženský, který jsou příjemný na pohled pro nás, pro chlapy, teda pro nás, pro heterosexuály. Ale to je všechno. Podívejte se na Čaputku. Kdo ji znal? Jednu jedinou kauzu měla, a to, že přesunula o 20 kilometrů ze své obce do vedlejší obce skládku. Jo? Nic jiného neudělala. Nikdo ji neznal. Ale byly tam Serešovy peníze, oblepený byly, Slovensko bylo oblepený jejíma billboardama, masírovaná v televizi. A já jsem se potom bavil s lidmi ze Slovenska, a on mi říkal jeden pán, já vůl jsem si říkal, než ty ošklivý chlapi, tak tam dáme radši pěknou ženskou aspoň. To jsem byl ale blbec. A to je přesně ten případ, před kterým varuji. Podívejte se na všechny kandidáty, kteří se tady bobějí, co je za nimi za politickou práci. Generál Pavel studoval v Moskvě, tedy v Rusku, přísahal tam v Rusku. Potom byl sice s písatkářům, ale byl, já to mám tady ty materiály, přihlásil se do školy pro špiony. Mezitím ale přišel 89., takže tu školu pro špiony nestačil absolvovat, nebo jestli absolvoval, nevím, to bych se podívat musel. A najednou on zapomněl přísahu Sovětskému svazu a RVHP a Varšavské smlouvě a přísahal NATO. A dneska co říká, že by házel někam atomové bomby? To by chtěl zničit svět? Co je za ním za práci politickou? Co udělal pro naši zemi? Sloužil Američanům, protože NATO je americká záležitost. Evropa do toho nemá co kecat. A takhle bych mohl pokračovat u dalších kandidátů. Paní Nerudová, prosím vás, co za ní je za politickou práci? Byla vůbec zvolená někdy aspoň do nějakého zastupitelstva? Někdo nabídne, no museli ji zvolit za rektorku. No to volil akademický senát, to je něco jiného. Veřejnost. Na to se dívejte. Na to se dívejte. Já osobně vždycky tvrdím, že volit budu toho, za kým bude jasná politická minulost, jasná práce a jasné postoje. Já jsem se minulou sobotu soukromně bavil s Jardou Baštou. Kamarádíme se, je to skvělý, moudrý člověk. Byl by to prezident jak vyšitej. Ale právě protože je moudrý, tak ve svém věku do toho nechce jít. Toho bych třeba volil. Protože, kdyby se dostal do druhého kola, nebo tak, protože je jasné, je za ním vidět celoživotní politická práce, osobní oběti. Toho člověka bych volil. Já bych volil i toho Skálu, protože i za ním, uvědomte si, že on 10 let byl opozicí vůči tomu zrádci Filipovi. 10 let. On byl jediný v tom KSČM, který volal o spolupráci se SPD, který volal o tom, že by měli zahodit koaliční smlouvy a zase se vrátit k vlastenectví a pracovat pro lidi. To je za ním. Proto nebyl zvolen za předsedu. Proto byl odstavený z místo předsedy. Proto z něj udělali normálního řadového člena. Protože se ho báli. A proč se ho báli? Protože lezli oligarchovi do zadku. Oni, kteří proti oligarchii bojovali přes 100 let, tak potom ho podrželi u vlády. Pro mě komunisti skončili, já je neměl rád v minulým režimu, nemám je rád ani teďka. A jediná výjimka, opravdu jediná výjimka, je Pepik Skála. Možná, že tam je podobně slušných lidí víc. Já si vzpomínám marně na pana Schönfelda, ten je od někud z Hoštky, myslím, tenhle u Litoměřic. Taky slušný člověk, už tam není v té politice. Ale ty, co tam byli v té sněmovně, to byli zrádci všeho, za co komunisti ve druhé světové válce umírali a za co bojovali. A jediný, kdo byl proti tomu, co se dělo, byl Skála. Proto já nechci volit ani Vitáskovou, ani Nerudovou, ani nikoho jiného, za kým není zcela jasná práce, výsledky té práce, a o kom nevím, jak se zachová. A u těchto kandidátů, a ještě jednu věc vám řeknu.
Podívejte se na ženy političky. My jsme se tady bavili s Tomášem Vandasem a Tomáš mi říkal, když jsem se optal, jestli zná nějakou slušnou, dobrou političku. Ano, Marine Le Pen. Marine Le Pen je světlá výjimka, ale ani ona není bez vady a jenom díky tomu, že je ženská. Chlap by nikdy před prezidentskými volbami proti sobě neřekl nejzávažnější argument. A ten byl, že chce co nejdřív se vrátit k franku a zrušit eura. Většina předdůchodový nebo střední věku a předdůchodového věku a důchodců má našetřený nějakých pár euro v bankách. A když tohle to ta Marine Le Pen řekla, tak co si řekli ty lidi? Ježíš, ona nám sebere euro, my zase přijdeme o peníze, protože když se mění peníze, tak se vždycky o ně přijde o nějaký. A tak neuspěla. Podívejte se na další a na další. Já neznám jednu jedinou skvělou ženskou v čele, tedy političku, která by nedělala kopance. Margaret Thatcherová. Margaret Thatcherová zničila veřejnou dopravu. Totálně ji zničila, že ji zprivatizovala. Ta veřejná doprava, když ji dostala i soukromníci, tak byla tak drahá, že s ní nikdo nejezdil. Tak Thatcherová, aby ji zachovala, tak jim tam cpala peníze ze státního rozpočtu horem dolem, když nikdo nejezdil. Jezdili prázdný vlaky, prázdné autobusy, protože to bylo tak drahý, že lidi radši jezdí autama, bylo to lacinější. Potom tam přišel John Major a první věc, co mu co udělal, že to zase odkoupil, zestátnil a to takže to byla i Margaret Thatcherová. Kdyby nebylo Margaret Thatcherový, nebyla by válka o Falklandy. Ale tak bychom mohli pokračovat dlouho. Takže to je jenom k tomu, proč mám názor na paní Vitáskovou a proč bych ji nikdy nevolila, volit nebudu. Protože za ní nevidím žádnou politickou práci, protože za ní nevidím názory na spoustu věcí, které tvoří politický život a o nich ona nehovoří. Vůbec mezinárodní politika. Ani se nevyjadřuje teďka k té válce. Nic jsem takového nečetl. Paní Nerudová, ta je oblíbená v Praze. Totéž. Varuju před tím, abychom si nezvolili něco, co si zvolili Slováci ve formě paní Čaputové. Předtím varuju. Tak vážení, to bylo všechno, co jsem vám chtěl říct. Já se podívám, jestli už můžete volat na telefonní číslo 731 727 756 a budeme si povídat i po telefonu. Já se teď jenom podívám, jestli tam jsou nějaké SMSky, jo, jsou tady, tak já se na ně, do nich hned pustím, protože ty vždycky jsou jasné, stručné, tak první z nich. Pěkný podvečer, pane Kapale, jak to vypadá s hosty jako Lenka Procházková, pan Ivan Vyskočil a Turánek? Díky za vaši práci, jste bojovník a srdcář. Michal z Brna. Lenkou Procházkovou jsme domluvení, že až bude umít čas, on jezdí teďka na dovolený a tak dále. Pana Vyskočila jsem oslovil, ale teď v současné době nemá chuť, má tam problémy s tím, se smrtí z jeho syna, protože tam to není tak jasné, jestli to vůbec byla sebevražda. Takže pan Vyskočil teďka nemá na to vůbec ani myšlenky. A na pana Turánka jsem dostal mail od vás někoho, na ten mail mi nikdo neodpovídal, tak bych potřeboval, kdybyste někde někdo sehnal mobilní telefon přímo na pana Turánka, já bych s ním rád popovídal si. Takže teď o tom létě, když jsou ty dovolený, tak s těmi hosty je to opravdu problematičtější, protože jsou pryč hodně. Tak, jdu na další SMSku. A znova říkám, kdyby někdo z vás, vážení přátelé, na pana profesora Turánka měl telefon přímo na něj, ty maily a tadyhle ty adresy, to nefunguje. Tak bych byl rád. Podíváme se na další SMSku. Dobrý večer do studia. Pane Kapal, neuvažujete o pozvání do studia pana Foldinu? Děkuji za odpověď a přeji vše nejlepší, Oldřich Bureš.
Uvažuju, jenomže jsem Jardovi volal asi pětkrát a Jarda vždycky někde něco má. Uvažuju teď, že mu znova zavolám a to víte, že bych ho tady rád chtěl. Byl tady dvakrát, no a pak mi jednou se domluvil a úplně na to zapomněl, takže jsem musel dávat náhradní pořád. Ale to víte, že bych ho chtěl, pokud bude mít Jarda Foldyna na čas, tak ho tady budu mít tady velice rád. Tak, je to jeden z těch, kteří jsou nejbojovnější v té sněmovně. Tak, dobrý podvečer, pane Kapal. Máte ve všem pravdu, je to strašné a hlavně smutné, pokud ti fašisti budou chodit v utajení. Tak to mám za pár, možná se sejdem v cele. A pokud jde o pro, tak jsem jim psala, že by bylo lepší se spojit se SPD, ale ani mi neodepsali. Já osobně si myslím, že SPD dělá, co může, ale z českého národa je mi vážně na zvracení. Už mě nazývají bláznem a že to vidím černě, ale já to díky nim vidím ještě černěji než černě. Škoda, svezeme se s nimi. Vaše věrná posluchačka Dagmar z Litomyšle. Paní Dagmar, já jsem byl realista, já jsem nikdy nebyl ani pesimista, ani optimista, já jsem se snažil dívat se na ty věci, všechny věci, které jsou tak, jak jsou, protože jak optimisti, tak pesimisti to vidějí z velice, řekl bych, šikmého zorného úhlu. Nicméně jsem věřil v rozum, jak jsem to tady říkal, českého národa, ale po těch loňských volbách tomu nevěřím. No a teďka dělají ty, kterým jsme věřili nebo kterým jsme dávali šanci, tak teďka nám dávají jednu ťavku za druhou. Takže co si máme o tom myslet? Já jsem se právě domníval a říkal jsem to už tady několikrát. Pojďme ukázat v komunálních volbách té pětikolce, že si s nimi vytřeme zadek. Pojďme volit lidi, kteří nejsou součástí té pětidebelinní koloběžky nebo pětikolky. Oni totiž už teď dělají takové, bych to řekl, abych byl slušnej, fígle. Oni třeba jsou členi STAN, nebo TOPky, nebo ODSky, ale v těch komunálních volbách si založejí název pro město, za město lepší, takové nic neříkající názvy občanských sdružení, které mohou jít do vole. A přitom jsou tam nalezli právě tito lidé z těchto stran. A proto moje rada zní, já osobně považuji komunální volby za nejlepší volby u nás, protože si můžu vybírat, nemusím volit jednu stranu. Můžu si vybírat ze všech kandidátů toho, kterého znám, kterému věřím, a ať už je to v té straně nebo v té straně. Ale říkal jsem, nikdy bych nevolil lidi, o kterých vím, že jsou nebo byli v té pětikolce. I když jsou nalezený do těch místních sdružení. Ale volte někoho jiného. Dneska jsem se dočetl, to je taky takový, on to je úsměvný tedy. V roce 2001 prohlásil starosta Poděbrad, jmenuje se Červinka, o tom, že tam způsobili při nějakou dopravní nehodu. Policajti to vyšetřili a odložili to. A on říkal, proč to odložili? On říkal, no, protože ty psi patřili cikánům. A ten starosta, ten Červinka jim říkal, no tak jste jim měli postřílet. A ten policajt mu odpověděl, no ale ten pes za to přece nemůže. A ten starosta řekl, já jsem taky nemluvil o psech. Teď se to někdy dostalo ven, nějak on si na to vzpomněl, někde na zastupitelstvu nebo kde. No a co řekl pan Rakušan? Jestli neodstoupí, on byl jako lídr stanu v tom, nebo té koalice se stanem v těch Podebradech. Jestli neodstoupí z kandidátky, tak ho z ní vyškrtnou. Člověk, který věděl celý léta o svinstvech s prorůstajícím mafiánským zločinem ekonomickým do toho stanu, do nejvyšších vrstev, tenhle člověk má tu drzost, že chce vyhazovat chlapa, který řekl to,
co si myslí spousta lidí, kteří mají s cikánama zkušenost. No a co jsem se dozvěděl? Dneska jsem to četl, že pan Červinka teda sám rezignoval a já jsem si přečetl, že se vzdali té kandidatury i celá ta kandidátka STANu. A že tedy udělají kandidátku tu občanskou kandidátku jako nezávislí. No jo, ale ty lidi si řeknou, Hrgo, ty jsou dobrý, ale oni tam budou zase ti samí. Zase ti samí, vážení přátelé, zase ti samí. Takže pozor na to. Tak se podíváme na další SMS-ku. Jen co ji tady otevřu, protože se mi to tak... Dobrý den, pane Kapale. Pan Reichl tvrdí, že se nespojí s extremisty z SPD a přitom v Chomutově spolu spolupracují na komunální úrovni s klubem SPD Chomutov. Podívejte se na Facebook SPD Chomutov do fotografii. Reichl byl na jejich mítingu. S pozdravem Vlastimil. Tady je o tom článek, tam už je odkaz. Pane Vlastimile, tak mi teda tohle nevím, protože já nemůžu vědět o každém hnutí nebo v každém městě, o každý buňce, ale tak mi vysvětlete jednu věc. Proč u toho Xavera do paroma, říkají Slováci, bratia, proč u toho Xavera říkal, že jsou to extrémisti a že se s nikým spojovat nebude? Proč to pro Boha teda říkal? Naprosto nechápu. Naprosto to nechápu. A zklamalo mě to a já jsem, opravdu jsem z toho zklamaný. Tak... Tady je 30 let nenávist vůči Rusku, přitom díky Rusku máme energie. Furt se suneme někam na západ a přitom Čechy na západě neberou ani jako žváby. Kolonie hadr, jak řekl Petr Bohuš v rozhovoru s Josefem Skálou. Alternativa bude jednou mainstreamem, už aby to bylo. Váš věrný posluchač René Bár. Ano, pane René, já teda nevěřím, že jednou alternativa bude mainstreamem, protože ta alternativa na to nemá žádné, nechce ani být mainstreamem. Oni totiž chtějí, aspoň já to vidím podle sebe, podle Svobodného rádia, my jsme nezávislí. My nechceme, aby nám spojoval nikdo s nikým. Dokonce jsme tady prohlásili, že kdyby někdo z nás, členů Svobodného rádia, těch vysílatelů šel kandidovat do třeba do Senátu nebo do sněmovny, tak bude muset skončit ve Svobodném rádiu jako vysílatel, protože chceme být nezávislí. A jakmile bychom tam měli člověka, který by byl ať už za jakoukoliv partaj, ale byl by někde v tom Senátu nebo ve sněmovně, tak bychom tu nezávislost ztratili. Takže my se mainstreamem stát asi těžko můžeme. Tak vemu telefonát teďka. Dobrý večer, nebo dobrý odpoledne, podvečer. Dobrý večer, pane Kapale, tady Leošina z Berouna. Já vás zdravím v další době. Zdravím. Já vám musím dát za pravdu, jak tady vnímáte za to, aby se každý podíval za tím člověkem. Ano. Za práci. Je to úplně to přesně tak, jak to říkáte. Když budete si říct o práci, budete třeba, já nevím, zedník, tak se vás budou ptát, co jste postavil. Co je za váma prostě. Ano. A zrovna tak je to prostě s každou práci, ať je to politika, nebo ať je to nějaký jiný obor. Zrovna tak lékaři. Taky nikdo nepůjde si nechat operovat slepý střevo k nějaký, řeknu příklad, nebo ať to nemáme ty ženský, třeba k pánovi, který sázel krásně kytky. Jo. A jak jste tady ještě posledně mluvili s Tomiem Okamurou, že takový ty strany, že se, jak jsou tam teďka, jo, takový ty top 09, Stán a to, no tak ty tady, to je náhoda. Teď jsem tady kliknul na internetu a koukám tady. Kandidátka STAN v Poděbradech odstoupí celá. Dovoleb půjde pod jinou značkou. Hmm. Tak jestliže se někdo celou dobu stotožňuje s názorama z té strany STAN,
No tak já názory tam už znám, jako po delší dobu, kdo se dívá to, co prosazujou, co jsou, jaký jsou jejich názory. A tak pro mě, i když se budou jmenovat, já nevím, sociální výkvět, jo, tak prostě bych je nikdy nevolil. No. Já proto jsem tak říkal, já už jsem o tom mluvil, aby lidi dávali pozor a zjišťovali si, na internetu se to dá zjistit, jestli ti lidé nemají napojení na ty strany pětikolky. Jo? No, no. A ty z té pětikolky nevolit, protože to jsou lidi, kteří, já neříkám, že všichni, ale pro mě osobně to je nedůvěryhodný člověk, který je v takovéhle podobné straně. Přesně tak. Zrovna tak jako ten Petr Pavel. Já jsem se prostě, tak se občas kouknu, si říkal, jako toho vím, že jako byl někde u té armády, jo, nezajímal mě, ale jak prostě jsem věděl, že je to na to a že byl ve Spojených státech a tadyhle nějaký prostě, jo, že on tam něco si tam studoval, nebo že nějak zastupoval. On tam byl pro notičky. Jo, no, a tak prostě pro mě okamžitě se mi rozsvítějí kontrolky a červený za víčkama a prostě říkám, ne, tady to ne. Jo, tak prostě, jak říkáte, podívat se zpátky do historie, zjistit si o tom člověku něco, protože když neznáte někoho názory, tak se s ním taky nebudete nějak jako dát do party, můžete si s ním dát pivo, ale že byste si s ním udělal společný podnik. Prostě říkáte to tadyhle v tom dobře. No. Tak jo. Tak to je všechno. Tak se mějte a přeju pěkný večer. Díky moc, mějte se hezky taky, naschle. Naschle. Tak to bylo, v podstatě je to tak, je to pravda, pan Leoš měl pravdu, protože oni, já už jsem o tom hovořil, se přeměnují jinak a všechno to svinstvo, které za sebou zanechají, díky tomu, že podporovali toho svého vedoucího, tady Rakušana a podobné Gazdíka, Farského, Kuvářovou a další, tak najednou jsou čistí. Velký pozor, znova to říkám, na internetu, když se podíváte a vybírejte, aspoň já to tak budu dělat a dělal jsem to vždycky, že jsem nikdy v komunálních volbách nevolil jednu stranu. Ale vždycky jsem kroužkoval, my tam máme 21 zastupitelů, tak jsem kroužkoval, nebo křížkoval, já teďka nevím, jestli se křížkuje, myslím, u komunálu, tak jsem označil 21 lidí, které jsem znal a kterým jsem věřil. A tak bych to radil i vám, protože jedině tak se tam dostanou lidi, u kterých je předpoklad, že nebudou až tak krást. Takhle bych to asi řekl. Vážení přátelé, utekla ta první hodinka hrozně rychle. Já se omlouvám, že jsem zase dost dlouho hovořil, ale měl jsem toho na srdci hodně. A navíc jsem byl opravdu zklamán, velmi zklamán, protože já jsem věřil, že se nám tady objevuje nová strana. No a teď si dáme 4 hodinky přestávky do 8:45 a pak se vrátím k vašim SMS-kám a telefonátům a budeme si povídat o všem, co nás trápí. Takže ve 8:45 se budu těšit opět na slyšenou. Je po přestávce, dospívali písničku Trumpskou. A já jsem tady s vámi pro vás a hned se dám do vašich SMSek, protože jich je tady dost, tak abychom toho co nejvíce stihli. Dobrý den, pane Kapale. V politice není nikdo čistý, ale prezident bude ten, kterého ti mocní a bohatí budou chtít. A chytrých lidí tam oni už vůbec nepotřebují. Paní Pekarová je pro ně asi optimální a mladí lidé ji fandí. Je to smutné, ale je to tak, váš posluchač Lubomír. No, pane Lubomíre, ono to je totiž smutná pravda. Ti mladí vůbec nemají ponětí, co se tady u nás děje a kam to vede. Oni vůbec, když se jich zeptáte, tak oni vůbec nevědí, že tato pětikolka a hlavně Piráti prohlašovali, že chtějí do konce jejich volebního období,
aby neexistovaly národní státy, ale abychom byli jeden evropský společný stát. Co by to znamenalo, si nedovedou představit. O to je to smutnější. Ale právě proto, aby tam byla nějaká aspoň zábrana, tak by bylo potřeba, abychom se vzpamatovali a abychom zvolili jako prezidenta člověka, který se nenechá zastrašit, který se nenechá zgleichschaltovat a který jim tam bude do toho házet vidle. On nemá moc pravomocí, ale přece jenom by to bylo lepší, než kdyby tam měli svého člověka. A znovu říkám, taková generálka na ty prezidentské volby budou letošní zářijové komunální volby. Uvidíme, jestli si lidé uvědomí, kam se to všechno žene a kam se to všechno zvrtává. A ještě tady jeden, pane Lubomíre, druhý fakt, na který zapomínáme. Ono totiž na podzim, až se začne topit a mnoho lidí, většina lidí topí elektřinou nebo plynem a zdražuje se, potraviny se zdražují. Já jsem dneska četl jenom například, četl jsem vyjádření nějaké agrární komory, která tvrdila, jejich představitel tvrdil, že Česká republika by byla v těch komoditách, které se tady vypěstovat dají, tak by byla soběstačná. Brambory, rajčata, okurky, já nevím, obilí, všechno. Jenomže ty řetězce, nadnárodní korporace, to od těch našich zemědělců neberou, schválně jim dávají tak nízké výkupní ceny, že to nepokryje ani náklady. A tak se stává, že nám vozí to, co tady roste, tak nám to vozí třeba ze Španělska, vozí nám to i z Jižní Ameriky, z Holandska. A tady ti zemědělci budou muset snižovat osevní plochy. Takže tady je evidentně zájem národních korporací a je to vina všech vlád, které to dopustili. Poláci si to nedopustili. Takže nenastavili takové normy, taková pravidla a zákony, které by ty zákony toto těm nadnárodním korporacím zamezovaly. Proto poleze to jídlo tak nahoru, ty potraviny. A nebudou. Nebudou. Teď jsem zrovna dostal, dneska jsem dostal zrovna mail, četl jsem si ho od nějaké naší posluchačky, která chodí do nějakého toho řetězce a zjišťuje, že tam už je mnohem méně zboží v potravinách. No ano, protože nás pomalu budou připravovat na to, že budeme hladovět. Takže uvidíme, jak to bude na podzim. Já si myslím, že ten podzim a začátek zimy bude v České republice a nejenom v České republice, ale vůbec v Evropě hodně, ale hodně horký. A proto se tedy vymýšlejí nový policejní orgány, proto se vymýšlejí, že tady máme už nějakého kentaura zase covidového, aby nás zavřeli doma a aby nám zakazovali, jako nám, lidem, všem tady u nás v České republice protestovat, až nám poteče tlustý do tenkejch. Otázka je, jestli už to nebude tak strašlivé, že na nějaké tyhle jejich zákony budeme kašlat zvysoka. To je otázka. Tak, dobrý večer, slyšíme se. Ano, dobrý večer, tady Michal Střebíče. Zdravím. Zdravím, pane Kapale. Já bych chtěl jenom možná uvést nějakou věc na pravou míru, co se týká Jindry Reichla. Já jsem schytl až potom konec té vaší první hodinky a tam jsem nabyl dojmu, že jste říkali, že jste se vlastně tak nějak rozčilili někde svorně, nebo to, že Jindra Reichl říkal, že považuje SPD za extremistickou. Je to tak? Řekl pan Reichl u Xavera. Pane Kapale, já bych chtěl upozornit na to, já jsem to včera poslouchal právě. No. A doporučuju to, teďka rychle jsem to zkoukl, jenom je to někde od 20. minuty, jo, na YouTube to najdete. Tam nic takového nezaznělo, ať zase lidi nešílí prostě a neházejí tady na pana Reichla špínu. Nic takového tam nezaznělo, jo? Poslechněte si to taky. A to on jenom řekl,
že vlastně ti voliči, kteří teď volili pětikoalici, tak jsou zklamaní z té pětikoalice a už v podstatě nemají kam jít a že jim chce nabídnout alternativu a že pro ně, pro ty voliče je jakoby SPD extremistická, jo? Což je pravda, jako pro ty voliče, co volí pětikoalici a jsou teďka zklamaní, je pro ně SPD extremistická. A on se nevymezoval vůči SPD v žádném případě, on naopak řekl, že mu v podstatě, že chce udělat vládu orbánovského typu, která prostě bude národní. A víceméně a řekl tam zcela jednoznačně, že mu v podstatě nezáleží na stranických knížkách, ale že do své strany chce co nejvíce odborníků a lidí, kteří chcou pomoci této zemi. Že mu na stranách vůbec nezáleží. Jo? A neřekl tam také na tom, když si řekl, že ono to tam vyznělo tak, že je SPD extremistická strana. Ne. Moment, on říkal, moment, že moment. Vyznělo to pro lidi to tak vyznělo. To zaprvé. Za druhé, on na jednom nějakém tom setkání to zopakoval. Tam se dokonce dostal do rozepře s někým se SPD kvůli tomu. A hlavně, co mě zarazilo, že řekl, že se nebude s nikým spojovat. No, ale on to taky vysvětluje zrovna od té 20. minuty, to tam je. On to všechno vysvětluje, jako, to má logiku, co říká. Jo. Chce to si to poslechnout, jako fakt, jako, jelikož je pan Reichl právník, tak on mluví jako docela jako věcně a chce si to poslechnout slovo od slova. Tam na tom není nic špatného, co by říkal. Jako, on se vyloženě ideologicky nevymezuje. A to, že jestli má nějaký problém třeba s SPD, to nevím. A jako proč ne, na druhou stranu. Ale jde taky o to, prostě, co on hlásá. Že? On hlásá, že prostě chce pomoct zemi a že chce dát dohromady odborníky. Když proti tomu nikdo nemůže mít. Já a mezi náma... tomu, já proti mu taky nic nemám. Já jsem jenom tady řekl, jestli jste mě poslouchal, že pro mě tohle, to, co říkal, bylo zklamaným, protože já jsem počítal s tím, že se právě bude spojovat se SPD, aby dělali to, co dělala ta pětikoalka. Ale on řekl, že se s nikým spojovat nebude. A já mám takový dojem, já jsem ho podporoval a podporuju, ale mám takový dojem, nezlobte se na mě, já jsem oproti vám starý chlap, který v té politice toho má zažitýho asi mnohem víc než vy, ale já z toho mám zase jenom dojem, že se bude tříštit ta alternativa a rozprskají se ty hlasy do takových stran a nakonec to zase projedeme. No, tak tady jako jasně, vy máte nějaké zkušenosti, ale já třeba nevím, já si myslím, že Jindra Reichl je zrovna čestný člověk. Jako, no já neříkám, že není čestný člověk. A to, co říká, a jak říkám, zkuste si to sám poslechnout, uvidíte, že ten dojem trošku budete mít jiný z toho, co vám asi říkají tady dívat nebo posluchači. Pane Michale, já vám řeknu jednu věc. Já proti panu Reichlovi nemám nic, než to, jak se zachoval vůči mně. Jo, tak to já nevím. To, tak já vám to teda řeknu. Když mě obžalovali ta Národní centrála proti organizovanému zločinu, tak jsem mu volal, že bych potřeboval pomoc právníka. Ano. Pošlete mi ten pořad. Tak jsem ho poslal. Pak jsem mu volal týden nebo 10 dní před tím, než jsem šel na ten výslech. Každý den psal jsem mu 4 nebo 5 SMSek. Ani jednou se mi neozval. Ani jednou mi na tu SMSku nezodpověděl. Co na to řeknete? Takže já jsem musel schánět jiného právníka. Mm-hmm. No, tak to není moc hezké jednání. No, jak vlastně mám věřit lidem, kteří neřeknou ani... Já bych to řešil tak, že bych řekl, zavolal bych a řekl bych, nezlob se na mě, nebo nezlobte se na mě, ale já nedělám trestní právo, já dělám třeba zdravotní právo, já tomu nerozumím, tomuhle, jo? Ale aby dělal mrtvého brouka a vůbec se mi, a nebyl sám, já jsem se obracel i na další právníky z tohohle toho. Takže se nezlobte, že pro mě je to zklamání. A to jsou fakta, já to mám ty SMSky do dneška schovaný. Ano, tak to je zase vaše osobní věc. No. To jako v tom případě chápu vaše zklamání a to, jakým způsobem třeba mluvíte. No. Ale každopádně v tom pořadu to zaznělo úplně jinak, než to interpretují ti vaši posluchači. No. To jenom na to jsem chtěl upozornit. No a znovu říkám, bylo tam nějaké setkání, vlastenecké setkání někdy. Tak o tom nevím. A my to máme od jednoho našeho člena Svobodného rádia, který teda z toho přišel úplně zklamaný, jo,
Takže prosím vás, já jsem tvrdil a tvrdím jednu věc. Je potřeba taková strana, Ježíšmarja, tady furt se mi někdo snaží dovolat, když tady někdo hovoří, tak nevolejte, když je obsazeno. Já tvrdím, že tady musí být ještě nějaká strana, kromě SPD, protože je spousta lidí, kterým vadí třeba Tomio Okamura osobně, ale nevadí jim vlastenecký program. Jo? Takže jasně, je tady potřeba. Ale obávám se, aby tato strana pro nebyla znova něco, co bylo pan Volný nebo Šlachta a další strany, které potom propadlo milion hlasů. Z toho já mám strach. A já jsem tady volal a volám potom, že by se ta alternativa měla spojit. Měli by udělat to, co udělala Pětikolka. A tady to není. Já jsem zase toho názoru, že ta strana pro, pokud budou takové těžké časy a pan Rejchl fakt sebere odborníky, tak nebude mít problém se dostat do sněmovny sama a potom, co se týče koalice, tak se už se SPD potom může vyjednat. Jako, tak toho jsem názoru já, jo? Že oni nebudou mít problém se dostat podle mě do volby třeba. Já mám jiný názor. Já mám dojem, že ten problém tam bude. Ale možná, jasně, možná se pletu. Já tu politiku dělám jenom 50 let, takže se možná pletu. Jasně, ale nikdo není omylný. Taky ne, možná se pletu. Jo. Dobrá, pane kapele, tak jo, tak já jsem to chtěl jenom a divák, posluchači, ať se to fakt poslechnou ještě jednou a potom ať se udí teda. Jo? Tak jo, nasáhnou, pěkný večer. Tak já tady musím, mi tady neskutečně volal nějaký posluchač v době, kdy bylo obsazeno, my jsme hovořili s jiným posluchačem. Ono to do toho vysílání pípá. Prosím vás, když zavoláte a je obsazeno, tak si někdo hovoří, takže vás nemůžu vzít, tak to prosím vás nedělejte. Tak teď je mu dát, tak teď, dobrý den. Já tě zdravím, Vladimíre, tady Martin Duka, Svobodný rádio. No tak ty jsi mi tak blbě volal, Martine, tady to tak žvalo. Jo, furt, tak vidíš, že mluvím, tak chvilku počkám. No povídej, co se děje. Já jenom jsem ti chtěl říct jenom jednu věc, že skutečně to ten pán zpro řekl. Řekl, že pan Okamura je extremista. Řekl to ve vysílání Rádia Xaver. Tak ať si to ten pán najde. Počkej, řekl tam vyloženě tohle to, jo? Řekl ano, můžeme, že pan Okamura je extremista. Dobře, Martine, Takže ať si to pán najde, jako můžeme mít samozřejmě nějaký prostě jako sny, ale prostě taková je realita. Dobrý, díky za to. Měj se, a já jsem, promiň, že jsem otravoval, a já považuji to za nutný uvíst to na pravou míru. Dobrý, no tak jo, děkuju, měj se, jo, ahoj. Ahoj. Tak, názor opačný, než měl pan Michal Střebíče. Já to nebudu už teda jako řešit, já jenom řeknu jednu věc. To, co udělala Pětikolka na popud Kalouska a Rychetského, byla geniální záležitost, protože taková STAN by měl problémy, ten se pohyboval v okolo 3%, TOP 09 ještě ani 3% nemělo v těch předodhadech. Jediný, kdo se tam... Piráti ty měli tedy hodně v těch předpokladech, jenom že si to naštěstí pro nás zkazili sami tím, že před volbami řekli, co na nás chystají a na lidem se to nelíbilo. A jediný, teda by se tam dostali, bývali samotní Piráti a byli na tom líp a dostala by se tam ODSka. Udělali geniální věc a já každýho, kdo v té alternativě říká, já se nebudu spojovat, tak to považuji za naprostou chybu. Tady bych chtělo udělat skutečně už na komunálních volbách ve všech, tam, kde to jde samozřejmě, udělat společnou kandidátku těch dobrých lidí, aby se v těch městech nedostali takovýhle stanaři a podobně k moci. Protože pak by to bylo ještě horší, než to je teď. Já tam byl takovej chletom zastupitelstvu, takže vám můžu klidně říct, co se tam dělo zasa. Sviňárny, který jsem já jsem se tam rval jako,
jako lev. Jo, a někdy se mi i docela něco podařilo, ale jakmile se ta většina, ta koalice, tato taková podobná domluvila, tak my z té opozice jsme se mohli stavět na hlavu a ušima se odstrkovat a oni nás přehlasovali. To, co dělají teďka ve sněmovně. Ty si tam dělají z toho trhací kalendář, nekoukají na zákony, nekoukají na předpisy, nekoukají na jednací řád, nekoukají na nic. Je potřeba tomu postavit hráz. A pokud k tomu nepostavíme ten hráz, tu hráz, tak potom si to všechno, všichni, pořádně vybereme až do dna, až přijdeme i o to, co tady máme ještě, a to je národní stát. Tak jdu na další SMS-ku. Dobře večer, pane Kapale. Děkuji za podrobný a pravdivý rozbor celkové situace. Lidi by měli používat především mozek a analyzovat. Je mi hodně smutno. A tomu by měl být přístupnější a bohužel někdy větší diplomat, i když ho mnoha ohledech chápu. Zdraví Mia z Moravy. Tak víte, já už jsem o tom hovořil. Tomio je člověk, který nikdy nikoho nezradí, nikdy nezradil svůj program, který má ani v sebe menším, ani na píť neustoupil od toho programu. A naopak já bych řekl, že on je, na rozdíl třeba od té Pekarové a od toho Stanu, tak je až příliš velký diplomat. Já bych radši, kdyby byl tvrdší, krásně, nejtvrdší z SPD ve sněmovně je Jarda Foldyna. Ten se s nima nemaže. Tomio tam je taky ostrý, ale mohl by být ještě ostřejší, protože na tyhle ty lidi, co tam jsou teďka v té koalici, tak na ty neplatí vůbec žádný argument. Oni tomu možná ani nerozumějí. Takže já si myslím, že by se mělo přitvrdit. Ono nám totiž nic jiného nezbude zbývat. Tak, jdeme na další. Zdravím, pane Kapal. Viděl jsem s panem Reichlem desítky rozhovorů a názor měl fajn, ale tohle opravdu přehnal. Řekl A, tak měl říct B, Radek z Moravy. To je přesně to, co jsem říkal. Jestli to prohlásila Radek, Martin Dukát tvrdí, že to tam je, tak měl říct, ano, je to extremistická strana pro, za A, za B, za C, proto. A ne opakovat klišé, který si tady vymýšlejí, tady ta pětikolka, protože jim leze SPD na nervy, protože jim říká pravdu. Tak, další telefonát, dobrý večer. Halo? No, slyšíme se? Jo, dobrý večer. Tady posluchačka Věra Ústí nad Labem. Dobrý večer. Dobrý večer. Já vás velice zdravím a zdravím samozřejmě posluchače, kterým přeju vše dobré, pokud možno. Já jsem chtěla se jenom zeptat, jak se tam hovořilo, že myslím, že to byl Chomutov, jak někdo řekl, že ta strana pro spolupracuje s Trikolorou někde na komunální úrovni. Byl to Chomutov, že jo? Slyšela jsem to dobře, mám takový dojem. Nevím, asi jo. Jo. Ano. Jo. Ne s Trikolorou, s SPD. Jo, s SPD, pardon, ano. Já jsem s SPD. No, já jsem jenom tak trošku na tím uvedala, tak si skládám ty pucle, ale tam se docela právě ta, my tomu říkáme buňka, ta základní místní organizace, že jo, tak se vlastně tam docela vyměnila. Co tam došlo k takovému obratovému momentu, a to trošku zvláštní, já to sama moc nechápu, ráda bych tomu porozuměla, co se to vlastně děje, ale je možný, že tam teda spolupracujou, no. Ale teď je to jenom dobře, paní Věro, to je jenom dobře. No, je to dobře, to já vám nepopírám. To počkejte, no jasně, jako je to dobře, no. Konec konců my jsme tady v Ústí nad Labem měli čou, která teda pak přišla do Trikolory, ale ta byla zrovna, ta byla teda spíš ku škodě, než k dobrýmu, že? Ano. No, jako tam, jo. Ono tam bylo totiž trošičku jiný důvody u paní Hýďové. No, jasně, tam nebyly politický, Tam nebyly politické důvody, přesně. No, jasně, tam byly nějaký soukromý. No, ale víte co, no ono je zvláštní, že takový nějaký zvláštní věci se někdy, oni na té místní úrovni se dějou na SPD, někdy zvláštní věci a člověk se to snaží nějak pochopit. Mnohdy, paní Věro, mnohdy to ani já neumím pochopit.
Protože já neznám problematiku v těch místních organizacích a znám to třeba jenom tady na Kladně a tam je to pro mě naprosto nepochopitelná situace ze strany SPD. Naprosto nepochopitelná situace. Jako, co se jako odehrává na té místní úrovni? Tady na Kladně, ano, ano. Kdo tomu tam šéfuje teda ty místní buňka, já tomu pořád říkám buňka, no. Úplně na to se tomu říkalo totiž buňka, jo. Takže místní organizace, takhle je to správný šéf, aby jsme teda mluvili správnýma pojmama. Jenže já jsem ve SPD docela dlouho, možná v podstatě od začátku to tady v Ústí nějak vznikala. Nebo relativně z těch dob, jako, jo, takže to není úplně zas tak málo. No ale překvapilo mě právě, že i tady se tak nějak, já nevím, víte co, ono je to těžký, přijdou mladí a začnou trošku řádit, jak je to trošku v té písnice, jak na Klondajku a hlavně takový to se začne velmi rozdělovat mezi tou nastupující mladou a žádná úcta se, jakoby mezi, propojení mezi těma nastupujícíma mladýma a těma, co to dělali do té doby, to se tam úplně přetrhne, protože mladí neuznají práci těch předchozích, prostě jenom zkritizujou. Což si myslím, jako, že aspoň za děkuju by to stálo, teda to minimálně, protože ten, kdo to tady rozjížděl, když prostě SPD v podstatě vznikala a nabírala... To máte naprostou pravdu, to je největší problém. Každé partaje, tohleto se děje ve všech stranách, tohleto. Jo, to jsem slyšel od těch našich hostů ze všech stran, tohleto, že opravdu, když tam přijdou mladí, tak tam přijde ten generační rozdíl, generační střed a to je přesně to, co oni chtějí. Oni ty mladí k tomu vychovávají. Ale víte co, a v ten moment se rozpadá kontinuita, taková nějaký to, že my jsme teda to vlastně zakládali, nebo se to prostě z počátku prostě táhlo tak nějak kamarádsky, ne s takovýmu jako co urvu a jako kam se vyšplhám. Prostě, jo, ti, co to dali z kraje, tak tohle to vůbec jako tam, protože to vůbec jsme ani nemohli pomýšlet de facto. A teď tam přijdou jiní, kteří, jo, ti se neunaví takovou tu neviditelnou prací, ty se tím neunaví, ti už směřují hnedka někam. A víte, co, mně se to moc nelíbí. Mně taky ne. Vy mluvíte o té politické práci, ale je politická práce a je politická práce. Si myslím já. Jo, teď jsem trošku jako rozdělila. Já vám rozumím. Rozdíl je ten, když tam někdo dělá, jak vy říkáte, bunce v té místní organizace pro ideje, protože tomu věří, že chce k něčemu pomoct. A rozdíl je ten, který tam přijde jenom proto, aby získal nějakou funkci a aby se někam vydrásal a aby se dostal k prachům. To je veliký rozdíl a takový lidi já taky nemám rád. No, to je veliký rozdíl, no. No a bohužel to pak dělá veliký... No, možná, že i tady v Ústí nám to neudělá SPD a jeho prostě pověsti dobrou pověst. No, uvidíme, jak budou vypadat volby, ale nechci mi to, protože prostě tuším, že z toho... Ano, vy jste uhodila hřebíček na hlavičku teďka, to je velký problém. Je to velký problém, víte, proto taky ti starověcí národy měli radu starších, protože ti starší mají mnohem více životních zkušeností, nejedná se jim o osobní prospěch, jedná se jim pro věc, o tu věc samotnou. O dobro věci. O dobro, přesně tak. Když to ti mladí, ty tam jsou, přijdou razantně, vy všichni, ty, co tam jste starší, tak vy jste blbí, my jsme chytrý, my jsme mladí. Přesně, já to vím. A je to mnohdy se stane, že to se to tak, řekl bych, rozvaří, že rozklíží, že to i skončí. Ale tohleto se děje v posledních 20 letech ve všech stranách. Já vám můžu vyprávět o jiných stranách. Je to totéž. Je to totéž. A je to proto, že jsou k tomu ti mladí takhle vedení. Chybí jim pokora, chybí jim slušnost a úcta ke stáří, to za prvé, a za druhý. Ale oni v té své nevědomosti ani nechtějí připustit,
že ti staří zásluhou té osobní letité zkušenosti mohou mít pravdu. No, prostě neumí vůbec naslouchat. Ano, ano, je to špatné. To je velký problém, je. To se nedá komunikovat, když se nenaslouchá. Že se jenom to mluví, pak už jsou to jenom prázdní fráze. A není to o tom, že je to komunikace, dialog. A jakmile není dialog mezi mladýma, staršíma, já nevím, to je podle mě cesta do... Je to do pekel, co to máte pro... O SPD, a nevím, docela by mě třeba zajímalo, jestli o tomhle třeba tak nějak vůbec to mi ho kamera třeba ví, jako. No, ale to víte, že o to ví, protože já se s ním o tom bavím. Jo, dobře, dobře. Tak jo, dobrý, no. Tak to bylo, tak děkuju, jste mě tak podpořil tu myšlenku. Ale co s tím, aby ta mladá generace se trošku nějak... Měl by tam být jeden ten z těch starších, těch původních, tak by tam měl být člověk jako charismatická osobnost. Pokud tam je charismatická osobnost, tak ty mladý si dá do latě, jo? Musí to být člověk, který já to má psychicky, vědomostně, a musí to být osobnost. A ten je postaví do latě. No jo, jenže takových lidí je jak šafra. Bohužel je málo, ano. Tak jo, paní Věro, díky moc a já musím jít zase na další otázky. Přeju vám hlavně zdraví a přežití. Ano, já vám taky. Děkuji vám. Naslyšenou. Tak je to problém tohle. Tak jdeme dál. Hezký večer, pane Kapale. Co si myslíte o prezidentské kandidatuře pana Paroubka? Děkuji za vaši práci, Jana z Pardubic. Paní Jano, já se divím vůbec, že pan Paroubek do toho jde. Nebo že to aspoň jako o tom mluvil. Paroubek se zachoval jako jeden z mála politiků jako chlap. Paroubka jsem vůbec nemusel. Já jsem věděl jeho působení na raji, věděl jsem, co to je za člověka, takže jsem ho vůbec nemusel a nemusím do dneska. Nicméně, jestli se pamatujete, tak on prohlásil, že když nevyhraje volby, takže odstoupí z předsedy strany. Tehdy byla volba taková, že získal 34% ČSSD pod Paroubkovým vedením, ale ta ODS pod Topolánkem taky. A jestli se pamatujete, myslím, že to bylo v roce 2006, tak byla patová situace a 100 na 100, poslanců 100 na 100. Tudíž byla naprosto vyloučená jakákoliv koalice. Všechno to už směřovalo k předčasným volbám a potom se podařilo panu Dalíkovi zastrašit jednoho poslance ČSSD, Polčáka, a druhého uplatit 15 miliony korun, ne Polčáka, to se jmenoval Melčák a Pohanka. Tak jednoho zastrašili, protože na něj něco vyhrabali a druhého zaplatili Melčáka. No a ty potom podpořili těmi dvěmi svými dvěmi hlasy, podpořili toho Topolánka a Paroubek se nedostal do premiérské funkce, šla ČSSD do opozice a Paroubek okamžitě položil funkci. Nikdo jiný to po něm neudělal. Ale to, že teďka toho ohlásil, tak já si myslím, že politické mrtvoly jen velmi málo kdy ožívají. Ani v prezidentské volbě prezidentská, teda politická mrtvola neožije. Takže já si myslím, že nemá šanci. A divím se, že do toho vůbec jde, protože on neuspěl s tou svou stranou Lev 21, neuspěl v dalších volbách. Já se osobně divím, že do toho jde ještě. Tak jdeme dál. Další SMSka. Vážený pane Kapale, sdílím s vámi vaše názory a děkuji vám za ně. Pan Reichl je pro mě taky zklamáním. Politici jenom žvaní a gestikulují. Jinak ruský plyn Rusové nemají v plánu zavírat, ale USA přikazují Evropské unii se odstřihnout od Ruska a vše je na nás uchystáno uměle. Co vy na to? Zdraví vás
z Hradce Táňa. No samozřejmě, paní Táňo, ona i ta válka na té Ukrajině je válka mezi Spojenými státy, Evropskou unii a NATO s Ruskem prostřednictvím Ukrajinců a proto je mi ta válka tak odporná, protože je mě strašně líto těch mrtvých a to na obou stranách. A u těch Ukrajinců je to o to horší, že oni v podstatě bojují a umírají i civilisté a děti za zájmy někoho úplně jiného a ne Ukrajiny. Oni si tam zvolili Zelenského a to je poskok. Ten poslouchá, nic jiného nedělá, vůbec mu nejde o Ukrajinu. A všichni ti jejich oligarchové, když se podívejte na tu jejich vládu ukrajinskou, tam skoro všichni mají 2 nebo 3 občanství. Všichni mají ohromné majetky v zahraničí. Zelenský má za 40 milionů barák někde v Portugalsku. A tam lidi nemají pomalu na těch vesnicích co jíst. Umírají tam za cizí zájmy. Takže samozřejmě toto všechno je jenom Spojený státy udělali. Všechno to udělali Spojený státy. A podívejte se, Orbán si udělal vlastní smlouvu, bilaterální smlouvu s plynem a má ho za 5,60. Udělali si to Rakušani, udělali si to Němci, jenom my, hlupáci, s takovými hlupáky ve vládě, tak my teď říkáme těm Němcům a těm Rakušanům, že ti, kdo budou mít plyn, tak těm, který, to říkal pan Fiala, představte si v Bruselu, těm, který ho nemají, by se o ně měli rozdělit. Oni si to vyjednají sami a budou to dávat nám, jako co si myslí. To snad ani nemyslel vážně takový člověk. Ti se na nás vykašlou a naopak nepošlou sem vůbec nic. Ještě nás budou vydírat elektrikou, protože jsme nedokázali vystoupit ani z té energetické lipské burzy. Takže máte pravdu, paní Táňo, všechno je to řízeno spoza oceánu. Je to válka mezi Spojenými státy, NATO, Evropskou unii a Ruskem do posledního Ukrajince. My jsme to tady říkali pomalu celých 8 let, jsme varovali, že to vypukne, když se svět vykašlal na genocidu etnických Rusů, žijících na Ukrajině, v Doněcku a Lugansku. Takže je to to, máte pravdu. A já to vůbec nevidím dobře. Tak, stište si rádio, prosím. Dobrý večer. Už jsem provedl. Michal, ale jiný než ten předtím. Pane Kapale, já bych vzal takový jenom pár větiček a myslím si, že jsou to spíš námět na nějaký pořad celý. Myslím si totiž, že dneska je přímo evidentní, že celý systém politických stran je vlastně jenom podvod na ty, co věří v demokracii, protože všechny politické strany jsou podnikatelské projekty, nic jiného. Kdo věří něčemu jinému, tak je blázen a vůbec tu situaci nepochopil. V tomto kontextu ti mladí lidé pochopili dobře, přestože nechápou ty konotace a ty kořeny toho, že je to ten podnikatelský projekt a tak to se chovají. Oni si jdou do politiky vydělávat peníze. A je úplně jedno, jaký mají program, to je fuk. Prostě když vyhodnotí, že teď je vlastenecký program, jakože by mohl přinést nebo jiný program, nebo eurohujerství, mi to jedno. To je prostě princip podnikání. To je ten podvod, hlavní podvod celé demokracie. Proč on funguje? Protože průměrný volič je naozajstný idiot a vyhovuje mu to. Průměrný volič chce jednou za čas něco hodit, někomu svěřit a aby ten za něho něco dělal. Kdo jiný bude řešit mé zájmy než já? Nikdy, nikde na světě to nenastalo. Je to absolutně smysl. Jo, čili je to jeden veliký podvod a v podstatě jde o to chopit se té demokracie přímo na těch místních úrovních a tam vyžadovat po těch zvolených lidech, kteří vlastně sednou do té funkce starosty, rady, města, zastupitelstva a podobně, vyžadovat práci, tak jako ji vyžadujeme od řemeslníka, který nám přijde obkládat koupelnu. A to se vůbec neděje. Jo, jsou města prostě, řekněme, průměr českého města 25 tisíc lidí a oni tak v průměru mají to celý rok 10 nějakých žádostí podle 106 zákona na to, co vlastně dělají s našimi daněmi.
To je ten problém, čili je to náma voličem a my jsme ti hloupí. A k tomu, co jste teď říkal před chvíli, malá poznámka, vláda a pěti demolice vůbec není hloupá. Oni jsou velmi chytří, placení, placena demoliční četa tohohle státu. Oni moc dobře ví, co dělají. Oni nejsou hloupí. Oni vsadili na to, že to tady zdemolují a za to budou odměněni. Tečka, tam vůbec nemá cenu to dále rozebírat a o tom se bavit. Já vám do toho skočím teďka. Oni jsou hloupí. Oni totiž jsou hloupí ještě víc, než si myslíme, protože opravdu plní příkazy, ale oni vůbec neznají, nevědí, že to chodí těmi řídícími, těmi loutkovodiči tak, že když mouřenin splnil úkol, mouřenin může odejít. Takže oni se vůbec nic, oni je totálně odepíšou. A právě proto tam je ta hloupost. Oni poslouchají příkazy. A co jste říkal o těch stranách podnikatelských, to já to říkám, prosím vás, 30 let. 32 let. Říkám jednu věc. Bez politických stran nejde řídit stát, nejde dělat politika. A to vůbec není pravda. To nejde. To říkají všichni politologové, všichni i z historie. Počkejte, nechte mě mluvit. Víte, co je, co by bylo pořád, jako co by bylo nutné? Aby ti poslanci, senátoři, aby byly to čestné funkce a aby tam nechodili lidé si vydělat peníze. Pokud tam budou lidi chodit pro peníze za prachama, tak to bude stát za prd. Ale pokud to ty lidi budou dělat jako čestnou funkci s ideí a nic z toho nebudou čekat, tak to by bylo řešení. Pokud toto se nestane, tam byly refundace a vůbec nebyly špatné. To bylo za socialismu a taky to nefungovalo. Ten systém je nefunkční. Bez politických stran to zkrátka nejde, to je anarchie. Musíte se zorganizovat. Jestli tomu budete říkat politická strana nebo nějaký sdružení nebo cokoliv, nejde to dělat. Bez toho to je anarchie. Helejte, to je prokázaný tisícileté zkušenosti. Odehrává každý den. Jo? To znamená například takový, co mě rychle napadne. Nikdy neplatit kartou, trvat na používání hotovosti. Nikdy nedávat peníze těm, kteří jdou proti mně, čili radši nakoupím dráž, když to není nějaká katastrofa u babičky, co má starý koloniál na rohu. S tím souhlasím. A tak dále. Tím se dělají změny. Jo, těma politickýma stranama se žádné změny nedělají. Oni vždycky, to je jenom otázka času. A takhle je ten systém schválně nastavený těmi chazary. Někdy z těch dob 19. až 18. století. Ale když to tak není pravda, prosím vás, podívejte se do historie. Jestli pak víte, že toto, co vy popisujete s těma stranama, chazarama, takže fungovalo už v 7. století před naším letopočtem ve starověký Spartě. Už tehdy tam byli. No, to nefungovalo, ale takto. Fungovalo to přesně takto. Ne. Fungovalo to přesně takto jako tady. Já se s vámi o tom nebudu hádat, já o tom něco vím. Je to moje práce. Jo? Oni o tom neví, historici, dost tak. Ale vědí o tom historici. Psal o tom Plutarchos. Přečtěte si Plutarcha. Já to taky neumím v originále, bohužel, ale v tom překladu. Přečtěte si ho, no, on tam všechno říká. Cože? Kritizoval stranickost. Tam se kritizovalo právě ta amorálnost lidí, kteří se derou k moci. To je ten rozdíl. Je to přesně totéž. Přesně totéž. Šlo jim tam o moc a o prachy. Nebudeme se o tom dohadovat, je to úplně zbytečný. Já se nehodlám o tom s váma bavit. Bez stran to zkrátka nejde. To je anarchie. Konec, tečka. Díky vám za zavolání. No, tak. Máte pravdu v tom ostatním, ale bez toho, jakékoliv zorganizování lidí do nějaké skupiny nejde dělat politika. Potom je anarchie a cochcárna a vždycky by to skončilo katastrofou. Vždycky. Dobře. A už takové byly případy v historii. Jeden jednoduchý dotaz. Jak vám SPD pomohla při vašem stíhání policií? To mě zajímalo. Nijak. Ani v nejmenším. Protože já s SPD nemám nic společného, já nejsem ani člen, já jenom podporuji SPD kvůli jejímu programu, vlasteneckému programu, jo, takže já jsem ani nečekal s tím, že by mi SPD, jak by mi mohla pomáhat.
My jsme si sami... Já bych to, co pro ně děláte, já bych to za to třeba od nich čekal. Já ne. Ne jako kdybych byl na vašem místě, jo, ale já jako posluchač, který vím, co pro ně děláte, bych to od nich čekal jako naprosto automatickou věc. Ale co by měli to jako udělat? No tak, oni mají peníze i konexe, na rozdíl od vás. Vy máte třeba konexe, ale nemáte peníze. Čili to právní zastoupení, veškerou pomoc a celou váhu prostě 20 poslanců mohli jaksi použít, že? Nepoužili, no bohužel, abych se vám... Já jsem to... volič SPD a přestal jsem právě proto, že oni nikdy nedodržujou ten svůj program. Stačí se podívat na hlasování ve sněmovně. Jo, to je ten problém. Ale dodržujou. Aspoň ne. Já to tak... Co to sleduju, tak jo. Hele, blíží se nám čas. Ano, hlasování ne. Ale víte co? Nevolíte je, tak volte někoho jiného, třeba pětikolků. Budeme se mít tak krásně, že nám tady do jejich konce volebního období zrušej stát. Budete tady mít německé zákony, německé daně, budete muset mluvit německy a budete spokojený, protože nevolíte SPD a jiná strana, která by byla vlastenecká, tady není. Ve sněmovně není. Žádná vlastenecká strana neexistuje, to je jenom omyl. A možná to, co jste říkal, by nebylo špatný, protože český volič se má příliš dobře, vidím to všude kolem sebe, pořád mozek nezapnul a dokud to tady nebude jak na Srí Lance, tak ho nezapne. Takže možná další pruser těchto voleb je nutný, musíme si to zažít, protože po dobrém jsme to nepochopili. Tak já vám přeju, aby se to všechno přežil, protože já, když bych ztratil stejně jako vy, veškerý ideály, veškerý naděje, tak bych sakra přemýšlel o tom, co tady na tom světě vůbec ještě dělám. Strašně nešťastný člověk. Na všechno nadávám, všechno se mi nelíbí, všechno je špatný. Je mi vás líto. Naschledanou. No, tak nesmíte lidem dávat do huby to, co neříkali. To je... Tak to byl totiž volič někoho jiného a přišel tady jenom nadávat. A já se s vámi rozloučím slovy, že mě fascinují lidi, kteří o historii vědějí asi tolik jako já o jaderné fyzice, to znamená nic, ale budou dělat chytré a to jsou ti, kteří jsou nejchytřejší, ale v životě, ve svém životě nikdy nic velkého nedokázali. Takže, vážení přátelé, musíme se snažit, abychom dělali všechno proto a nenastalo to, co ten pán tady říkal, abychom zase nespadli ještě do větší hloubky, než jsme spadli. Mějte se hezky a dobrou noc.